Takže soutěž spočívá v tom, známe písničku Sosáčkama sosáme, to je o těch broučcích, a my tady si uděláme z těch našich sportovců broučky. Podívejte se, víte, jsou sami takový broučci, holátka, mladětka, a jejich úkolem je, aby tady nektar z těch zelených, z těch modrých, zašpuntovaných lahviček přinášeli do svého úlu, tam naproti, a ten nektar tam zase pěkně vypustili. Takže chlapci, nepijeme nektar, ale nasajeme, přeneseme. A máme na to 2 minuty, takže to bude poměrně vyčerpávající, až na povel budete otvírat. Je to štafeta, takže jak se vrátím, plácnu, jo, a prosím, ano, musí být na zemi. To je náročné, na kolena, proto to my starci už neděláme. Jo? A to je pro mladé. Takže přátelé, ještě jednou, odšroubujou si, sosačkama nasajou potřebné množství tekutiny, přenesou do svého úlu a tam zase uloží do plástve, která je připravená, aby měli co na zimu. Připravení, výborně broučci, takže připravíme 3, 2, 1, start! A už vidíme, že první problém byl se šroubováním, povedlo se, první savci už běží a už tam máme první nektar. Tak, samozřejmě, kdo přenese více nektaru, vyhrává, že? Tak, ano. A hlavně si, ano, nevylít, protože pokud si vylijete tu láhev, pak další nedostanete, já tady půjdu ztratně. Takže hasičům jsem trošku zabíral místa na trati. Výborně, a sajeme, sosáme, výborně, a už to vidíme, jak nám to lítá. To je broučci. Ano, vy mě klidně můžete pouzbudit, pokud to jsou příznivci FC, tak FC, hasiče, volejbalisty tu nemáme, takže pingpongáře, klidně je pouzbuďte, já si, že se to zaslouží. Škoda, že tady nemáme tu písničku sosačka, sosáme. Takže máme ještě minutu, abychom si nazbírali nektar na tu tuhou zimu, která nás čeká. Ano, hasiči by tam chtěli lejit, jenomže to by nebyl ten Ford. Už jste viděl někdo v půl, aby byl lejit. Ne, pěkně do plástvy uložíme nektar. Tak, podíváme se, jak tam jsou. Ano, i valaši zabírají, valašské brouče. Zbývá nám 10 vteřin. 5, 4, 3, 2, 1, konec. Takže děkuji za mohutný potlesk publiku Brčka. Ano, děkujeme našim soutěžícím. Brčka máte na památku, chlapci. Tak, teď to změříme a budeme vědět vítěze. Tak, můžete, ano, už se můžete napít, to je vaše. Je to tradiční řemeslná zručnost a uvidíme, no, trošku se nám zvednul vítr, takže mám pocit, že se jim ty hřebíky budou ohýbat. Prosím vás, hřebíky jsou poctivé, 150, takže nebude to žádná sranda, uvidíme. Úkolem je, každé mužstvo má 3 hřebíky, to znamená, je každý členů družstva zabije 1 hřebík, no a my budeme měřit čas. Takže je to na čas a poslední, až zarazí poslední hřebík pro slovenské přátelé Kliněc, tak zarazí poslední hřebík, tak zmačkneme stopky, je to na čas. Připravíme se, 3, 2, 1, start! A už ho meleme po hlavičce. Tamhle vidím, že formalisti zruční, pozor na prsty. Au, no, teď opálo, výborně.
super. A rozhodovat bude čas, takže uvidíme další dvě družstva. Konec, výborně. Děkuji hasičům, fotbalistům, předejte své mlátící zařízení a připravíme hřebíky a začneme od píky. Máme připraveno. Do španělky. Do španělky. Takže odstartujeme. 3, 2, 1, start. Máme tu valachy a pingpongáře. A no, to není pingpongový míček, co? Jasně. Tady se nám to křiví. Myslím, že pingpongáři, jak mají vytrénované ten míček. Ne, stop, výborně, a tam se nám to... Tak, dobrý, já děkuju, my sečteme časy, vyhodnotíme komputer, vyhodnotím, jak to dopadlo, tak vidím, že... Ale v podstatě dopadly všechny týmy dobře, protože... Počítali jsme s úrazy, proto jsme připravili taky přistávací plochu pro vrtulník tady za střediskem, ale naštěstí to nebylo třeba, takže máme do Ostravy, aby posádku vrtulníku odvolali. Kolečka vám budeme počítat, takže se budete točit stejně. Jo, musí mít, Laďa vám to ukáže, prosím vás. To musí... Laďův synek vám to ukáže. Kuba, hlava musí být na valašce, hlavu opřít o valašku, na ruku tak a otočit se 10. My vám těch 10 koleček budeme počítat, jo? A ještě jednou upozorňuji, musíte každá noha musí našlápnout na čáru. Jak šlápnu vedle, zpátky na startovací čáru. Je to tak? Postačí samozřejmě kontakt s čárou, jo? Máme tady i to oko, jo, je střábí, takže můžeme prokázat, jestli byl kontakt s čárou nebo ne. Jo? Tam potom na jestřábí boku. A zpátky už dojdete. Valašku, můžeš sebou nést a pak ji předáš, to je jedno. To si myslím, že je jedno, že? Valašku můžete nést a nebo s ní prásknout, ale abyste ji rozbili. Zpátky už můžete dobíhnout normálně, jo? A předat štafetu. Takže jsme připraveni. Počítáme 3, 2, 1, start. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Vyrazte. Pozor. Vyraz. Běž už. Já jsem řekl, kde. Asiči 10 a kterým směrem mají teď? No. Dobré, pozor, děcka. Tak a děcka, prosím vás, běžte nám tam trošku dál, bo oni jsou 80. Ale vás tam teď přibrali. Ano, krasavice. Děvčátka, krasavice. Pojďte takhle, nejde o bezpečí naše. Paťo, to máš maknuté, ne? Takový, jo, super. Pozor. No, přátelé, není to tak jednoduché, pak si to můžete vyzkoušet. Mladý má nějaké bohaté zkušenosti s točením hlavy, se dívám. Je to jak baletka, dobře. Tak, připraví se další dvě družstva. Jo.
pak tam budeme počítat, jo? Tak, každý si to počítejte, my vám to budeme počítat a hlídat, já budu na hlas. 3, 2, 1, start! Ještě jednou, na konci si zešlápnu, drž se, v klidu. Dobrý, pojď. Tak, a už se nám vrťá další chlapci. Víte, pro některé, jak tak sleduje, už problém se vůbec stočit kolem té valášky. Na tož tak, aha, co teď, pozor, ještě tam byl kontakt s čarou. Ještě i náš měsíc to vyšlo. Tak, pojď Vojtíšku, Lukáš. Jde. Nechto si mimo, pojď. Klidu, Vojta. Tak to dáš, no. Pozor. Pada na A, ustál to. Jo. Tak Lenca vrť. Ale kam, že? Běž, ale... Tak. Majdon. Tak, přátelé, a polámal se nám jeden mraveneček a ty družstva musím dělat tak, že udají židličku klasickou, spojí se v ruce, ty mladší to naučí, kdo nechodil do pionýra, tak, a jeden si sedne. Soutěž spočívá v tom, že přenesou mravenečka na konec, jenomže tam se zláme druhý mraveneček, tak se musí přehodit a přenesou druhého mravenečka. A co čert nechtěl, tady se poláme třetí mraveneček. Takže se znovu přehodí a třetího mravenečka donesou do mraveniště. Tak, máme to na čas, my tady potřebujeme, ale prosím vás prostor, děcka, aby vás ti mravenci tady, ty hranolky tu můžeš nechat, to my si klidně dobneme, no, vem si je sebou. To byl hrozný pohled, že mu chci sníst hranolky. Tak, ať vám tu neublížíme, tak, trpaslíku, kam ty jdeš, čeče? Potřebuje místo. Mravenci jsou připraveni, lajnu de facto mají připravenou, takže je to jasné mravencům? Postavme se ještě, tak dobře, to už můžete držet. Tak, 3, 2, 1, start! A pozor, aby jsme nespadli, posadíme a další mraveneček, a který se nám zlámal, holub se nám zlámal, mraveneček holub, tak. A teď, a už tady vidíme, že fotbalisti, ano, tady výborný čas, takže tady fotbalisti odvedli dobrou práci, hasiči taky, tak uvidíme, co nám na to řekne čas. A naši časoměřici v computer centru už mají zapsáno a my zveme další mravenečky připravený, máme vynulované stopky, 3, 2, 1, start. A tady máme v černém valašský vojvoda, tím se to pojádí tak pohřebně, ale mraveneček ještě, tak a poslední mravenec, šup tam s ním a už ho nesou, už ho smyčí. No, takže mravence máme v mraveništi a nikomu se nic nestalo, výborně, ano, kdo tleska dělá dobře, ano, to chtělo bohatý potles. Děti, vy netleskáte mravenečku? Jsou divní mravenci, že? Výborně. Tak a teď přijde poslední soutěž dnešního dne. No a ta soutěž je v podstatě nejoblíbenější. My jsme ji nechali na závěr, protože je to taková soutěž, která by tak mohla naše chlapce rozhodit. Takže já poprosím družstva, aby se mi tu trošku postavila, tak pomožte kolegovi, postavte se mi tak trochu do řady, výborně,
To jim dáme pěkně. Tak. Každý první dostane pivínko. Postavte se. Můžete stát vedle sebe, ať je vás dobře vidět. Nemusíte stát za sebou. Vedle sebe, chlapci. Ne zástupy, ale řadu. Kdo nebyl na vojně, tak v řád nastoupit, jo. Soudruzi pohraničí končit. Pozor. Tak, ještě nepijeme, neupijej. Tak. Kapitán dostane štamprlu, jak se zdá. Ale na všechny dojde, prý ještě pivo. Ne, na zapítí, no, nemáme nic. Tak, to musíme vydržet. Přátelé, seřadíme se, tak. Jak vidíte, no, je to ten pravý valašský víceboj, pivo, víno, medovina. Tak, soutěž spočívá v tom, co dopije, jo? Tak, soutěž spočívá v tom, že první, a ten to má nejhorší, musí vypít pivo. Už teď je z toho zděšený, vidíme výraz. První musí, jakmile dopije pivo, zvedá ruku, začne pít víno. Nesmí mu do toho drcnout, tak si udělejte rozestupy, chlapci. Jo? Jak dopije víno, zvedne ruku, pije půlku. A ten, kdo dopije tu půlku, jak to rubne, tak tu druhou ruku zvedne. Nezvedejte tu půlku s tu ruku s tou půlkou, jo? Jsme připraveni, takže začínáme pivem. Porota a diváci vás budou kontrolovat. Jestli nešidíme, tak kamera je připravena, začínáme pivem. 3, 2, 1, start! Dávám pozor, ano, máme tam ping-pong, už dopil, fotbal. A ping-pong vyhrává. Fotbal. Pak je tam vojvoda, to nevědokým dobil. Tak, hasiči, výborně. Chlapci, to byl boj, co? Výborně. Já děkuju hlavně pivařům, protože to je nejnáročnější. A poroci nám to tady sledovali. A družstva se nám nebudou vzdalovat, jenom pokud někdo potřebuje. Ale jo, dobře, to dopadlo. Nebudou vzdalovat, protože hned bude vyhlášení výsledku. Takže hudba nám, pustíme si kratičkou hudbu, něco dobrého, rockového třeba a my spočneme, jak to dopadlo. Pravou hleď, že? Dobře. Vydláme to bez uvítání, protože to už se slíkáš. Tak, dej si tu vestu. No, a tak družstvo nastoupila, přátelé, a dojde vyhlášení těch nejlepších, kteří tu dneska byli. Nejlepší byli všichni, ale na čtvrtém místě, a tedy krásnou cenu, velkou štamprli medoviny, získává družstvo hasičů. Takže hasičům zdar a předsedovi soutěže je ta čtvrtá štamprla, tak to s nima rubní. Ty jsi předseda, já jsem to. Tak, předseda soutěže musí být. Výborně. No, na třetím místě se nám, řekl bych, to už je bedna, přátelé, to už je na bedně, žádná brambora. Valašský vojvoda. Valašský vojvoda, který si hodně polepšil, dá se říci, v poslední soutěži to pivo do tebe teklo, jako do sudu. Tam se to hodně bodama navýšilo. No, druhé místo. Tak, vypadá to, že na druhém místě se umístil tým pingpongářů. Takže stolní tenisti budou oslavovat. No a přátelé, ano, první místo už si tam gratuluje. První místo FC Kozlovice. A já věřím, že lahev vypijí zítra po vítězném mistrovském utkání, které zítra se hrají. Tak držíme palce. Já vám, chlapci, děkuju všem. Potlesk ještě jednou, prosím vás, pro naše soutěžící.
pobavili nás, pobavili jsme se. No a dnešní letošní valašskou soutěž valašskou máme za sebou. Ano, soupeři si gratulují a to je důležité. Za náma se už připravuje Alfa Orchestra, která přijela...